přes nápoj. Dobrý den, já jsem Alenka Juřičková a chtěla bych vám představit tento drink. V čem je výjimečný? Nemá žádný cukr, žádné kalorie a je výjimečný v tom, že má plno vitaminu B. Takže když potřebujeme někde na cestách, nebo někdy se cítíme skleslí a potřebujeme doplnit energii, tak tady ten drink je ideální. A ještě jedna záležitost, co bych vám chtěla přiblížit, co je v tomto drinku ukryté, je to skrytá podnikatelská příležitost. Takže na zdraví, mějte se krásně, ahoj!